16. května probíhá ve výcvikovém prostoru na Libavé příprava příslušníků již 8. jednotky armády České republiky provinčního rekrutačního týmu v silách ISA. Dá se říci, že v současné chvíli se nacházíme v závěrečné etapě přípravy příslušníků 8. jednotky. Tato příprava vrcholí cvičením v měsíci červnu a následně budou v druhé polovině letošního roku příslušníci jednotky odjíždět na svou misi do afghánské provincie Logar. Dneska jsme tu v podstatě cvičili s mýma lidma, s mojí operační skupinou na reálné podmínky Afghánistánu. Jednalo se o nástrašné výbušné systémy, které jsou nejčastější v Afghánistánu, nejčastěji používané a způsobují největší ztráty. Součástí toho bylo i, že na nás nepřítel udělal léčbu, už to byl komplexní útok. Pokud dojde k takovému útoku, priorita číslo jedna je vlastně z toho prostoru se dostat pryč. To znamená, došlo k poškození vozidel nějakých. Ty vozidla jsme odtáhli, nebo byly vlastně dány lana. Z toho prostoru jsme se začali stavovat pod palbou. Dali jsme dýmovou clonu, tak aby jsme měli co nejmenší ztráty. Nepříteli jsme znemožnili, aby nás viděl a mohl nás likvidovat. Během tady té situace došlo k výbuchu druhého vozidla. Bylo dále pojízdné, došlo tam k jednomu zranění. Stáli jsme se potom do bezpečného prostoru, takže jsme se z léčky dostali. Bylo provedeno následné ošetření toho člověka. Připravili jsme zónu pro přistání vrtulníku a tento člověk byl následně evakuován zdravotnickým vrtulníkem k dalšímu ošetření do nemocnice. Tady tohleto cvičíme z toho důvodu, aby jsme si automaticky zvykli na to, co děláme. Důvod je ten, že když potom budeme pod palbou nebo dojde k takové situaci, musíme to mít natolik zvládlé, že nad tím nebudeme přemýšlet a budeme to dělat automaticky. Snažíme se situaci přiblížit tak, aby byla reálná, nacvičujeme na nájezdy improvizovaných zařízení a snažíme se, abychom co nejefektivněji nacvičili krizové situace, které tam mohou nastat. Naše jednotky v Afghánistánu čelí dennímu nebezpečí, můžeme být denně napadeny povstaleckými skupinami, proto se snažíme cvičit, jak nejlépe to jde. Úkolem je ochrana civilní části PRT, rekonstrukčního týmu, která vlastně pracuje na projektech, na kterých se podílí Česká republika, tak aby došlo k rozvoji Afghánistánu. Moje nasazení poslední probíhalo v roce 2008, kde jsem byl příslušníkem také MOTU a bohužel jsme v Afghánistánu přišli o jednoho kamaráda, druhý kamarád byl těžce zraněn, takže se zde snažíme předejít těmto situacím a cvičíme, jak možné je to nejvíce reálné, abychom předešli zraněním či smrti našich kamarádů.